Stojíme v Mukařově, kde jsme postavili dům o 3 bytových jednotkách. Každý byt má nadstandardní velikost o 117 metrech čtverečních. A ke každému náleží zahrada o 500 metrech. V Mukařově jsme se rozhodli stavět, protože je to velice žádaná lokalita vedle Říčan a našli jsme zde klidné místo na bydlení. Materiál od Xily jsme si vybrali z důvodu rychlé výstavby a tím i dřívějšího návratu investice. Sitongu a Silky jsme se rozhodli stavět, protože se jedná o ucelený systém celé hrubé stavby. Jako pro investora je pro nás důležitá rychlost, proto jsme ocenili návaznost a plynulost jednotlivých dodávek materiálu. Obvod je zdivo, je z tepelně izolačních tvárnic Itong IQ450, což umožňuje jednovrstvé stavění a přitom zachování energetické náročnosti třídy B. Ze systému Itong jsme zvolili nejenom zdivo, ale i strop a schodiště. A u schodiště nám to umožnilo téměř okamžitou výstavbu ve druhém patře. Ze zkušeností víme, jakým problémem může být u bytových domů hluk. Proto jsme zvolili pro mezibytové, ale i bytové stěny akustické tvárnice Silka.